Hej, čau, já jsem Marek Vila, dneska tím máme 5 non-capital challenge. Prostě, že budu muset vést, ne úplně v každém státě, ale prostě vím, že dám z nějakého státu 5 měst bez hlavního města, tak je prostě napíšu, jo, takže jdeme na Kanadu. Toronto, Montreal, Winnipeg, Edmonton and Vancouver. Okay, US, Miami, New York, Los Angeles, San Diego and Austin. Takže, Mexico, Tijuana, Ciudad Juárez, Monterrey, León, Pueblo, kurva, tak to je Puebla, ok, a to už je vlastně 5. Dám v Kolumbii možná, jo. Medellín, Santa Marta, Cali, Cúcuta, and Armenia. Okay. Určitě v Bolívii. No i když ne, protože v Bolívii tam jak mají dvě hlavní města, či jak Oruro, Santa Cruz de la Sierra, Trinidad, Cochabamba. Já dám 4 asi. V Bolívii. Jedno město v Bolívii. Hej, no. To bude problém. Asi ne, jo, určitě v Brazílii, takže São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Recife, Natal, Argentina, Mar del Plata, La Plata, Rosario, San Miguel de Tucumán, Santa Rosa. Je nějaká jiná. Santa Rosa na Filipínách. My chceme Santa Rosa Argentina. Argentina. Výborně. Dám Chile. Punta Arenas, Antofagasta, Puerto Montt, Concepción. Já dám asi 4, kurva. To jsem zrovna nechtěl. Nedám jedno město, Chile, hej. Já si možná pak vzpomenu, Peru, Iquito, no Peru ne, Peru opravdu ne. Ve Venezuele asi dám Valencia, Maracaibo, El Tigre, Santa Barbara, Venezuela. OK, to jsou 4 a Ciudad, ty vole. Ciudad, no. No, je tam každopádně Barcelona, ale já si teďka nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, no to je jedno. Okej. V těch státech. Tady asi žádnýho nedám. Australia, Adelaide, Perth, Alice Springs,
Melbourne. Melbourne and Bunbury. Okay. Indonesia, Medan, Jambi, Padang, Denpasar, ne, Padang, jo, Bandung. And Surabaya. Surabaya. Philippines. Quezon, Iloilo. Tak tu Santu Rosu můžem dát. Los Angeles. Victoria. Na Filipínách je výhoda, že tam mají jako hrozně hrozně často jako názvy jakoby měst ostatních států, takže Thajsko tam taky 4. Vietnam. A dám taky 4, to si děláš prdel. Bangladeš. Chatgram, Kulna, Silhet, Rock, Ks, Pazar, to je jedno, Feny, a Fajdrank. Ne, ten... No já vím, ale počkej, Sidrang. Počkej, Sidrang. Ne, počkej, jak je tam ta koncovka, hej? Sidrang, ne? Já pak právě od toho dám 2, ale já se teďka nevzpomenu na tu koncovku, víš, jak to je problém. Ježíš, jak je ta koncovka, vole? Jo, Saidpur a Rangpur, když tak, ale to už nepotřebujeme, takže to už necháme bejt, no. Okay, tak určitě dáme Indii, takže Dili, bacha, protože hlavní město je New Dili, jo. Ne, Dili samotný, Mumbai, Bengaluru, Chennai a Kolkata. Kolkata. Tak, Pakistan určitě, Lahore, Kráčí, Keta, Siby, Rawalpindi, Rawalpindi, Irán určitě, Isfahan, Tabriz, Amol, Shiraz, and Mašát. Okay. Saudi Arabia. Dammam. Tabuk. Jeddah. Mecca. A Tuba. Irák. Erbil, Mosul, Kirkuk, Samara, Basra, Dan. Erbil, Kirkuk, Mosul, Samara, Irak and Basra. Okay.
Ne, no možná z Uzbekistánu, nebo Turkmenabad, Turkmenbasy, Balkanabad. Já už jsem to dost pozapomínal. Počkej, tak tam je to určitě Samarkand. Já si ty stány budu muset zopakovat, ty vole. Protože si nejsem schopný vzpomenout na žádný město z Uzbekistánu, kromě hlavního města a Samarkandu, vole. Zkusíme Kazachstán. Semej. Petro Pavl. Pavlodar. Almáty. A Aktau. Jo, ne, mám pět, dobrý. Čína určitě. Xi'an, Guangzhou, čtyři, tak dáme třeba Altaj, ať je to jinde. Japan, Hiroshima, Nagasaki, Kyoto, Osaka, Niigata. Třeba. Ne, Rusko. Saint Petersburg, Kazaň, Ufa, Perm, Novosibirsk. To je všechno. Jdeme na Afriku. Egypt, Giza, New Cairo, není hlavní dobrý, Alexandria, Port Said, Suez. Tady určitě dám Misrata, Sirte, Gatun a Benghazi. Tunis, tam bych mohl dát taky Sius, Kairouan, Sfax, Bizerte, Gabes. Teda Tunisko! Sorry, já jsem řekl Tunis. Já vím, že i já sám to úplně nenávidím a řekl jsem to. Konstantiné, Biskra, Blida, Bechar. Maroko. Casablanca, Marrakeš, Ouar Zaouate, Tanger and Fez. Mali, tam bych měl dát Kayes, Sikasso, Gao, Kidal, Nara. Nara in Japan, to mi nechcem. My chceme Nara in Mali, ale já dám z Mali. Já jsem zapomněl Timbuktu, já jsem debil, no to je jedno. Waterloo, Kabala, Kenema, Bo, Kaido. Kaidu. Si musím vzpomenout, jak je ta blbost v Sierra Leone, ty vole. Koidu. Jo. Koidu, Kabala, Kenema, Bo, Waterloo. Samozřejmě jiný Waterloo, že jo. Úžasný. Samozřejmě Waterloo in Sierra Leone. Tak, boží slonoviny. San Pedro, Abidjan, Bouaké, Korhogo, Man. San Pedro, to bude určitě taky na Filipínách, takže tam dáme rovnou Ivory Coast. Abidjan, Korhogo, Bouaké, Man, taky na Ivory Coast. Výborně. Ghana,
Kumasi, Tamale, Váho, Cape Coast. Váho, Tamale, Kumasi a Cape Coast. Nigérie, Lagos, Ibadan, Ilorin, Ovo, Aba. Počkej, to je čtyři, že jo? Jo, tak to jsem idiot. Ibadan třeba. Kamerun bych měl dát taky, počkej. Jo, Douala, Bertoua, Garoua, Kumbe, ne. Kumbo. Kumba. A Lumbo. Počkej, Limbe. Jo, Limbe. Standard 4, počkej, jiný snídán, ten bych mohl dát. Bor. Valer, jej, samozřejmě 4. Tak Etiopii dám Lalibela, Adama, Debre Birhan, Debre Marcos a Bahirdar. A my ještě třeba Mekele, Jijiga a takhle, ale to už my nepotřebujeme. Hargeisa, Berber, Marka, bohužel, Somálsko ne. Keniu snad jo, to snad ani nebudu počítat, to bych dát měl. Ugandu. Gulira, Fort Portal, Entebbe. 4, no jako za... Hlavně mě s tím 5, ale takhle dám asi 4 jenom, tak to je skvělý. Tanzánii, tak tu dám určitě. Dar es Salaam. No, Morogoro nebo? Morogoro. OK. Arusha, Mbeya. A Zanzibar třeba. Bo. Tabora dáme, no. Mozambik, tak to snad dám. Přišel. Co? Xlaxai. Dobrý. Beira. Mozambik. Nampula. Ty vole. No, tak já teď musím vzpomínat na města v Mozambiku, ty vole. Ježíš Maria. Co je v Mozambiku, hej? Vole. No. Tak to jestli si vzpomenu, tak to bude zázrak. Ale já bych si teda jako měl vzpomenout, jo, ale... Ale když si vzpomenu, že jo, já tady zase nechci bejt milion hodin. Tete. Zambien, Dola, Kitwe, Livingstone, Zambezi. A nějaký jedno, vole, ty vole, já nedám, jo, to snad myslíš vážně. Kabinda, Uika, Vito, Matany, Andy, no, jenomže já si v té Angole si nejsem jistý, jak ty názvy jsou. Ondiva, OK. Mám to mělo být Matanie, Melanie, Malanie, Uige,
Sabinda. A pak poslední je to to angolský kvíto, ale já nevím, počkej, já si teďka přesně nejsem jistý, jak se to píše, jo, ale já myslím, že je to jako stejně, ale kvíto Angola, jo, víš, že se to kvíto, takže což to v Ekvadoru je vlastně skvé, teď já jsem ichtyl. Tak samozřejmě drz dáme určitě. Lubumbashi, Budimai, Ptevo, nebo jak Ptove, nebo jak to je, já nevím, hej. Goma, Botu. Poté. Ty vole. Makady. Masady. Makady. Matady. Jo, dobrý, matady. Ale já ještě potřebuju jedno. To jsem teda nevěděl, že já nebudu schopnej dát 5 měst. Ty vole, abych je tady měl střílet jedno za druhým, ty vole. Jsem debil, ty vole. Kabinda. Ale jako to je stejně hrozný výkon, jako. Jo, určitě Jihlavecká republika. No, počkej, hej, tak já tam dám takový, u kterých to není sporný, protože někdo by mohl říkat, že oni mají 3 hlavní města, jo, tak ti dám tady, aby si nemohl stěžovat. Bulavaho. Zimbabwe asi nedám, hej. Tak jdem do Evropy. Faro, Lagos, Porto, Coimbra, Port Vila. Ježiš. Lagos, Porto. Vy tam chcete čárku, ježiš, vy se neotravujete. Faro, Porto, Coimbra. Coimbra, neumím psát, kurva. Port Vila, Port Villarreal, ne Port Vila, jsem ichtyl tak trošku. Villarreal, Port Vila. Dobrý. Španělsko, tak jsem Barca. Barcelona. Leon in Spain. Badajoz. Malaga. Valencia. Valencia. Spain. Francie. Marseille. Lyon. Dijon. Brest. A Reims. Switzerland. Geneva. Zurich. Basilei. Lausanne. Lucerne. Okay, Turin. Milan. Verona. Venice. Florence. Určitě Chorvatsko, Pula, Robin, Rijeka, Zadar, Split, Bosnia, ne, tu asi nedám, Řecko, možná, Rodos, Sakintos, Kerkyra, Soluň,
No a třeba Milos. Varna, Burgas, Plovdiv, Chaskovo, Ruse, Konstanta, Timisoara, Oradea, Paitimare, nebo tak nějak. Patinare. Konstanta, Timisoara, Oradea, Brašov. Ty vole. Jasi. Hungary, Szeged, Gier, Debrecen, Nyíregyháza. Ty vole, já nevím, jak se to píše. Kecsemet. Kecsemet jsem si já myslel, ale tak keď ne. Kecskemet. Dobrý. Tady máme Debrecen, Szeged, Kecsemet, Gior. Tak třeba som Bátely. Dobrý, je to dobré. Slovensko, Žilina, Martin, Vrútky, Senec, Košice. Třeba. Česko, Brno, Ostrava, Olomouc, Zlín, Liberec. Plzeň. Poznaň, Loď, Katovice. Oblek, Gdaňsk. Už to je pět, že jo? Germany, Munich, Frankfurt, Essen, Bonn, Kolín. To už je taky pět, ne? Dobrý. Austria, Linz, Salzburg, Villach, Innsbruck a fucking samozřejmě Dánsko, Odens, Aalborg, Aarhus, Billund, já dám čtyři, no tak to je těžký, no. Z Finska, ty vole, to bych měl dát. Lahti, Nokia, Tampere, Jyväskylä a Vaasa. Dobrý, je to pět. Bych snad měl dát i ze Švédska, ne? Luleå, Umeå, Lund, Malmö a Göteborg. To bych snad dal možná z Norska i. Já to zkusím Bergen, Trondheim, Ski, Ask a Tromso. Kharkiv, Mauriopol, ty vole. Já napíšu Mauripol. Mauriapol. Já nevím, jak se píše Mauriupol, to je jedno. Ty vole, to je Luhansk. Teď mi úplně vypadly ukrajinský města. To bylo Rusko, bych mohl dát, ale radši se do toho pouštět nebudu, protože vím, jak by to dopadlo. Srbsko, Níž, Nový Sad, Subotica, Kruševac a to pát, jasně, asi nedá.
Ježíš, Turecko, já jsem to přehlídl úplně. Istanbul, Burza, Izmir, Van, Igdir. Nebo Batmana dáme. Gruzie. Batumi, Kutaisi, Kinvali, Sukumi, Zugdidi. Zugdidi. Dobrý. Bych snad dal i ten Azerbajdžán. Je Vlax, Gence. Ty vole. No tak to je určitě víc než dvě. Naxcivan. Děláš prdel, ne? I mysli. Já dám 4, hele. To zase zbytečně zdržuju. Jordánsko, Akaba, Wadi Musa, Man, to asi není 5, no. Z Izraele, tak tam by to byla velká ostuda, kdybych to nedal. Eilat, Tel Aviv. Nazaret, tak co ti jebe. Darmiel, ne, Karmiel. Karmiel. Haifa. A Nazaret, Izrael. No jo, to dobrý. Ze Sýrie, tak Om, Sama, Lakatia, Raka, Aleppo, Raka, Latakia, Oms a Ama. Dobrý, jak dlouho už natáčím, ježiš, už půl hodiny. Ty vole, no, tak tady už asi nedáme nic. Co v té Africe? To už asi nevypadá, no. Že bychom to měli někde dát. Co v té Evropě, hej. Jo, tak určitě tam v Belgii, já na ní úplně zapomněl. No jo, počkej, Antwerpy, Brugy, Gant. Ty vole, počkej, co je v Belgii, čekej, no tak to dám. Já myslím, že Belgii a Holandsko dám teda, ale upřímně. Cítím teď, ježíš, Velká Británie, já jsem asi slepej úplně, ale... Liverpool, Manchester, Winchester, Chester, a Newcastle. Ježíš, to je ten v Austrálii, já chci ten, ježíš, tak líc, no, když seš tak ichtilní nástroji. Počkej, takže ta Belgie. Antwerpy, Gent, Brugy. No. Mons, určitě Mons. A Charleroi, to zkusím, Gent, Antwerpen, Bruges. Mons a Charleroi. Dobrý. A teďka Holandsko. Takže tam je tam zóně. Rotterdam, Haag, Almere, Utrecht, Eindhoven. Eindhoven. Utrecht, Almere, Rotterdam a Haag. OK. Ty vole,
Já myslím, že bych to Bělorusko mohl dát, teda, počkej. Tam je určitě Brest, tam je Hrodna, tam je Lida, tam je Pinsk a tam je Orša, jo. Orša, Brest, Hrodna, Pinsk a Lida, jo. Yes, Počkej, no já se vrátím zpátky do té Jižní Ameriky, protože tam věřím, že tu Chile a tu Bolívii snad dám. Počkej, takže ještě jednou Bolívie, jo. Oruro, Cochabamba, Trinidad, Santa Cruz de la Sierra. A tam jde o to, že bych tam trefil nějaký název. Počkej, takže já nevím, dejme tomu San Miguel. Jo, a dáme to na Polívy. San Carlos. Hele, San Carlos v Chile. Yes! Takže i můžeme dát to Trinidad, Santa Cruz, to stačí, Oruro, Oruro a Cochabamba. Cochabamba. Takže tím pádem dáme i Chile, Punta Arena, Punta Arenas, Puerto Montt. Concepción, tak Concepción, dobrý, no vidíte, prostě všechno je na Filipínách, to je hrozný, jako Antofagasta a San Carlos bude taky na Filipínách, takže Chile, yes. No, hele, já už bych to asi nějak nezdržoval, 336 měst, takhle to vypadá, myslím, že to ani není nějak hrozný, jo, takže, jdeme se na to přesně podívat, dali jsme, tak kameru mám 6, tak, Kumbo, Kumba, Limbe, a jo, já neumím počítat, hej. No to je jedno. Ne, to teda není jedno, musím si to vymazat. Kamerun, Limbe třeba vymažeme, tak výborně. Teď už by mělo být snad ve všech státech 5. Dobrý. A kolik máme těch států? To nám asi ok, máme 67 států, tak to si myslím, že je velmi obdivuhodný výkon. Jo, ok, tak jo, nic fajného, když videa zase.